Na červnovém zasedání odvolali zastupitelé Jaroslava Řeháčka z funkce předsedy finančního výboru. Ten na konci zastupitelstva vyzval k rezignaci Jiřího Preclíka, Zdeňka Ešpandra a Zdeňka Bílého za to, že opustili ČSSD. Jaroslav Řeháček je po odchodu svých bývalých stranických kolegů jediným zastupitelem za ČSSD a rozhodl se, že odejde do opozice. Odvolání pana Řeháčka z pozice předsedy finančního výboru je součástí nové koaliční dohody. Tím, že ČSSD dneska není v takzvané koalici, tak to sebou logicky nese i personální změny. V případě, že by tato koalice stála na právoplatných zastupitelích, neměl bych s tím žádný problém. Problém je ten, že současná koalice stojí na hlasech přeběhlíků. Jaroslava Řeháčka ve funkci nahradí Zdeněk Ešpandr. Asi nejzajímavějším bodem zasedání byla prezentace plánu revitalizace Perly 01. Regulační plán i projekt Labyrint člověka znáte z naší reportáže odvysílané 19. června. Kolem Perly se strhla dlouhá debata. Asi nejvíce připomínek měl zastupitel Tomáš Teplý. Mojí hlavní připomínkou k regulačnímu plánu byl čelní pohled na administrativní budovu. Já ve svých představách si dokážu představit odlehčit celý ten prostor s tím, že dominantou aspoň pro město je Hernichova vila. Nakonec všichni zastupitelé odhlasovali, že berou regulační plán na vědomí a dále se bude projednávat v září. Stejně tak jako plán takzvaného bike resortu Orlicko-Třebovsko. Je to vlastně o single trackách, což jsou jednostopé cesty pro horská kola nebo jiná kola, které vedou v přírodě. Bike resort by mohl mít výchozí místa v Andrlově Chlumu, Pekláku, Vřetové a Rybníku. Na konci zastupitelstva vyzval Jaroslav Řeháček k rezignaci Jiřího Preclíka, Zdeňka Ešpandra a Zdeňka Bílého. Myslím si, že současná koalice by měla přestat dělat mrtvého brouka a otevřeně přiznat lidem, že v podstatě manipuluje z výsledky voleb, protože využívá hlasů politických přeběhlíků k tomu, aby mohla vládnout ve městě. Nechci ani jakoby odstupovat a myslím si, že ta práce, kterou jsme započali a který jsme se zavázali i v volebním programu, že bychom rádi pokračovali. Další zasedání zastupitelstva je naplánováno na 21. září.